Co teď, dědo? V Kauflandu neměli hnojivo. Co uděláme? Vezmeme koňský hnoj a pohnojíme řepu, jo? Vezme kolečko s koňským hnojem a dokola obsypej řepu. Zacpeme si nosáky. To je smrádek. Řepa, co smrdí to? Zacpí si noseček. Tak, dobře. Tak, dědo, co teď? Aby nám vyrostla, musíme jí za... Tak si vezmi kolem. Tak je celá rezorta. Počkej, napušť si nový vodu, prosím tě. No. Zastav tu vodu, je! Víš, jak je voda dneska drahá, dědo? Je. A zalejvej dokola. Tak. Je. On by nechal puštěnou vodu. Teď už máš prázdnou tu konev, prosím tě. To trošku ne, tak. A řepa nám rostla, až vyrostla řepa velká, převeliká. Podívejte ty listy. Ruce, pořádně si dej. A jednoho dne děda přišel na zahradu a lékl se. Jo! Znova. Jednoho dne děda přišel na zahradu a lékl se. Jo! A říká, co mi to tady vyrostlo? Dědo, ty máš taky sklerózu, že? To je ta řepa, co jsi zasadil, vidíš? Co s tím budeme dělat? Ty se pořád směješ, člověče? Co s tím budeme dělat? Vytáhneme ji. Tak jo, děda se chytl řepy a všichni společně trošku ruku bok. Táhl, ale řepu. Dědo, přisli pod. Koho zavoláme? To zavolej. No počkej. Babička je hluchá, zavolej. Babi přišel duchov. Zavolej. Babi přišel duchov, zavolej. No, co jsem ti říkal, ušepaný. Babi, žádný duchov nepřišel. Děda pod sebe vytáhnout řepu, pomůžeš mi. Hele, já když tě slyším, co s dědovi uvařila dneska k obědu. No tak to se vůbec nedivím, že děda nemá sílu. Musíš mu usmažit řízky, pořád, nebo kačenu upít. Děda potřebuje sílu, pomůžeš mu teda. Jo? Děda se chytl. Babička se chytla. A všichni společně táhli, ale řepu. Babičko, prosím tě, babi, počkej. Koho zavoláme? Jak se vnučka jmenuje? Jak se jmenuje? Jak se volí? Teda babi, ty máš krásnou vnučku. To je od syna nebo od dcery? Já jsem si to myslel. Vnučko, Adelko, pomůžeš nám vytáhnout řepu? Jo. Pomáháš babičce a dědovi. Vypadáš. Vnučka Adelka se chytla. Babička se chytla. Dědeček. A všichni společně táhli, ona řepu. Adelko, koho zavoláme? A jak se písek jmenuje? Tak zavolej, Davide. Pomůžeš nám vytáhnout řepu? Co pak si mluví? No co se smějete? Máme nemocný hlasivky. Ale my jsme se při řeči domluvili, že pejsek David nám pomůže vytáhnout řepu. Pejsek se chytl. Vnučka se chytla. Babička. Děda. A všichni společně táhli, ale řepu. To jsme se domluvili, že musíme zavolat kočičku. Jak se kočka jmenuje? Julinka, pojď za námi. Je to tak slušné. Pomůžeš nám vytáhnout řepu. To jsme se kočičky řečí domluvili, že kočička Julinka nám pomůže. Tak, kočička se chytla. Pejska Davida.
David se chytl Adélky, Adélka se chytla babička, dědeček a všichni společně dále, no co se divíte? Jsme říkali, že zavoláme malou myšku. Myško, pojď za námi. To je krásná myšička, malinkatá. Víš, jak dělá myšička? Krásně! Myšička dělá. Musíš to taky. To jsme se s myškou domluvili, že myška nám pomůže vytáhnout řeku. A teď to bude. Myška se chytla. Kočička. Pejsek. Vnučka. Babička. Děda. A teď to přijde. Dále,